Pane Gulo, z Olomouce si odvážíte jenom bod. Myslíte si, že už se opravdu finálně projevila ta únava fyzická i psychická po tom náročném programu, co jste měli? Nevím, či to bylo únava, ale každopádně slabý první poločas naší strany jednoznačně. To jsme mohli být rádi, že to bylo v takom skore, jako to bylo. Druhý poločas mírné zlepšení, klíčový moment, zastav 1-2, Kobrova tutovka, místo toho 2-2, takže málo pro nás, samozřejmě za výkon. Hlavně v prvom poločase si myslím, že ani jsme si nezasloužili tu vyhrát dneska. Plzeň také v téhle sezóně ještě ani jednou nehrála s čistým kontem vzadu. Může to být také něco, co vám na té psychice úplně třeba nepřidá? No, tak jsme byli stabilní v přípravném období a asi jsme až příliš tam byli jistí. Teraz je období, keď nám to tam padne z hocijaké situace v uvozovkách. Obzvlášť dnes tam byly situace, kdy prostě Sigma mala z nás, myslím si, zo začátku rešpekt a prvý raz byla v našem pokutovém území a hned strelí gól z štandardné situace, takže to nepridá určitě na sebavědomí a máme na čem pracovat rozhodně. Právě teď přichází ta reprezentační pauza, co je to, na čem chcete nejvíc pracovat? A teďka si potřebuju chalani oddychnout jednoznačně a potom to potřebujeme poriadně vyhodnotit, že kde máme teď města. Nielen citlivé, čo sa týka technicko-taktického ponímania, ale aj z iného uhla pohľadu, takže čaká nás naozaj veľa podnetov, veľa zaujímavých situácií proste v tej reprezentačnej prestávke, pretože potrebujeme a vieme hrať a musíme hrať lepšie.